Dobrý den, dnes si řekneme pár slov o přípravě vánočního kapra. V křesťanské tradici je Štědrý den pochopitelně půstem, takže bylo zakázáno konzumovat maso. Ale maso ryb se mezi maso jaksi nepočítalo, takže kapr, jako běžná česká ryba, se na štědrovečerní tabuli začal objevovat už ve středověku. S tím, jak si kapra připravujeme dnes, ale tehdejší úprava neměla mnoho společného. Ostatně uvidíte sami. Lucie, jak pak děláte kapravy? To jsem si mohl myslet. Klasika. Správný Čech osmaží v trojobalu prakticky všechno. Ne, vážně, my ho doma taky smažíme. Přitom tahle úprava se celonárodně prosadila až po roce 1945. Nejenže smažení bylo už tehdy velmi populární, ale předností byla i relativně rychlá příprava. Vždyť si vezměte, že dřív 24. nebyl státní svátek a ženy musely utíkat z práce dřív, aby hostinu vůbec stihly nachystat. Ale zpátky do kapří historie. Právě tahle ryba se již v první polovině 19. století začala brát za českou specialitu a vysloveně české národní jídlo. Šlo o jedno z mála jídel, které ve středoevropských kuchařkách té doby mělo přídomek po česku. Samozřejmě se tehdy nejednalo o trojobal, ale o mnohem zajímavější, ale také náročnější úpravy. Vesměs se totiž jednalo o kapra v husté a z mnoha ingrediencí složené černé omáčce. Tak co, Lucie, troufnete si? Nebojte, já vyberu nějakou spíše jednodušší úpravu. Například Terezia Rybak ve své kuchařce se stručným a výstižným názvem Die feine und schmackhafte böhmische Hauskost oder neuestes durch eigene langjährige Erfahrung geprüftes Prager Haus- und Familienkochbuch für große und kleine Haushaltungen der Mittelklasse, welches die Lieblingsspeisen der Böhmen auf die wenigst kostspielige Art gut und schmackhaft zu kochen lehrt. Tedy česky jemná a chutná česká domácí strava, neboli nejnovější na základě dlouholeté zkušenosti vyzkoušená pražská domácí a rodinná kuchařka pro velké a malé domácnosti střední třídy, která učí dobře a chutně vařit oblíbená jídla Čech na nejméně nákladný způsob. Uf, tahle kniha vydaná ve Vídni v roce 1845 přináší hned dva návody na přípravu kaprů po česku. Jde o kapry po česku a o české kapry. Vezmeme například ten první. Tak jste připravena, Lucie? Tedy dobře. Tak zbavíme asi čtyřlibrového, tedy dvoukilového kapra šupin, opláchnete ho, vykucháte a rozřežete na kusy. Jo, aha, vy už jste ho koupila porcovaného. Tak dál. Dejte ho do pánve, osolte. Přidáte velkou kořenovou petržel, půlku celeru, jasně, menšího, tehdy byla ta zelenina menší. Na čtyři kusy rozdělenou mrkev, jednu španělskou cibuli. To je složité, co se tím myslí. Podle některých autorů se tím myslel ošlejch, latinsky alium fistulosum, někdy označovaný jako zimní cibule, ale z něj se konzumuje spíše nať, zatímco tady má jít vysloveně o cibuli. No tak tam dáme normální cibuli, ale musí do ní být zabodnuto 8 hřebíčků. Já jsem si to nevymyslel. Dále je potřeba citronová kůra, pak se na to naleje žejdlík piva, to byly asi 3 deci, pak tam přijde žejdlík vína, ale pozor, u vína byl žejdlík v Čechách víc, skoro půl litru. Tak. A teď přidáme pro změnu necelý žejdlík octa, to je co? Teď nevíte, jaký žejdlík použít, že jo? Tak napovím, že míra pro ocet byla stejná jako pro víno. Tak, teď to budeme asi hodinu a čtvrt dusit pod pokličkou na přímém ohni.
V rendlíku mezitím rozpálíme 4 loty, tedy asi 70 gramů másla. Až zhnědne a zhoustne, přilijeme do pánve a k tomu všemu nastrouháme hnědé a černé perníky. Proto se té úpravě také lidově říká kapr na černo. A servírujeme. Posypeme nasekanými mandlemi a jako přílohu samozřejmě dáváme houskový knedlík. No co jiného byste taky k tomu chtěla jíst? Tram ta da da! Tak tady máme kapra po česku z roku 1845 s tradiční českou přílohou. Tak co, Lucie, uvaříme si ještě ten druhý recept. České kapry? Ne. A to si říkáte vlastenka?